Letos je to již 18. ročník a bude probíhat ve dnech 29., 30. dubna a 1. května. Je to letos trochu netradičně, nám spadá ten termín až do 1. května, protože týden předtím jsou Velikonoce. V tuto chvíli máme 140 vystavovatelů, myslíme si, že víc jak 150 vystavovatelů nemůže kapacita ostrova pojmout, takže už se blížíme k naplnění. Letos se po 2 letech absence vracíme na Havlíčkovo náměstí, kde před 9. hodinou v pátek budeme moci uvidět zase vystoupení mažoretek z Havlíčkova Brodu a pod vedením Havlíčkobrodské dechovky půjde opět průvod Dolní ulicí a Žižkovou k bráně u Mlýnu, kde bude slavnostní zahájení a přestřižení pásky.